Dámy a pánové, naším dalším hostem je Ben Cristovao. Dobrý večer. Mačkáte trochu hodně ruku. Promiňte, já to jsem mluvil. Promiňte, tak zatím to dopadlo dobře, ale rád jsem vám to řekl, protože to bylo na poslední chvíli. A je třeba to myslet, že když jste sám zdatný, ne všichni jsme zdatní. Já to chápu. A vy hodně cvičíte, ne? A tak. Ne, jsem tam. No, já jsem o tom čet, že jako vystupujete tak, aby bylo vidět, že jako cvičíte. Myslíte, jako nahej nebo tak? Ne, nahej určitě ne, ale tak... Skoro nahej, ne? Ne, je pravda, že když se dostanu jakoby do varu a jsem v plném klubu, tak si třeba sundám jakože tričko, aby to bylo. Jo, a když se ten var zvedne, tak ještě ne? Ne. Ne, tady jsem ve varu, jak jsem spocený, jadu domů, no. Taky možnost. Každý máme svoje, čili vyjdete do trika, dolů a já domů, no, to je nevadí. Ale měli bychom říct, že vy jste vlastně člověk, o kterém bychom tak jaksi zjednodušeně mohli říct produkt Superstar. To je hodně zjednodušeně, ale... No, to já tady rád dělám. Čili... Ne, tak vy jste tam byl jeden z těch finalistů mezi posledníma deseti. Přesně tak. Že jo? Někdo vás tam naštval, Hejma nebo kdo, že jo? Vám. Ne, mě to nikdo nenaštval, ale tak můžeme si říct. Že... Ne, to jsem někde čet, no tak to jsou takový ty drby, no. Ale vlastně teda, prosím vás, jaký to je, tak takhle, když vystupujete v Superstar, předtím jste byl neznámý? Jak pro koho? No tak doma vás znali, to chápu, ale... Tak já myslím, jak si veřejná známost. Ano, do té doby samozřejmě no. vůbec a teďko nic. Teda člověk vystupuje v té Superstar, to znám, to vím. A pak, jak to tak probíhá třeba? To je právě to, proč jsem říkal, že třeba si nemyslím, že jsem úplně produkt Superstar, no. Protože přesně to potom o tom, jak to kdo uchopí a co s tím kdo dělá. Já třeba jsem byl ten z lidí, co si potom vzali všechny ty peníze, co z toho jakoby nějak vygenerovali se a dali jsme zpátky znova do hudby. Takže jsem si potom právě přesně pozval producenty z Toronto a začali jsme dělat hudbu trošku jinak. Teď nedávno jsem se tak díval na nějakou vaši písničku. To bude něco. Ne, mě tam zaujalo, jsem si říkal, podívám se na toho Cristovao. Cristovao nebo Cristovao? Tak ono, správně, ono to je portugalský jméno, ano. Takže správně je to celým jménem Ben da Silva Cristovao. Ale protože... Cože? No. Ben da Silva Cristovao. Vau, tam je taková wow. Vlnovka, vau. A tak právě, jsem. Protože jsem si řekl, že to bude jednodušší, tak jsme si řekli, hele, OK, stačí Ben Cristovao. Ne, já myslím, že lidem se nemá hanět jméno. Ne, nemáš? Ne, čili já jsem se chtěl zeptat Ben Silva. Ne, Silva. Ben da Silva Cristovao. Ben da Silva, jako německy, da Silva. Ne. Jo. Ben da Silva Cristovao. Cristovao. Jako Kristus a potom wow. Jako jo, wow, Kristus. Wow, co je to na tom kříži? Wow, Kristus. Chtěl jsem se zeptat, jsem zapomněl na to, na co, ale to nevadí. Tam v té písničce, vy tam zpíváte takový, je to jako, jako hodně sexy, jo? Já už vím, která asi to bude. No, ono jich je víc, oni jsou jako... Sexy? Jich je víc? No ne, tak některý jsou jako i zprostý, jsem viděl. Jedna byla o prdeli. Tak to je samozřejmě vytržený z kontextu teďka. Ne, kontext to já ne. Jak se jmenuje? Jak se jmenuje? Prdel. No. To jsem vyrval z kontextu, protože se jmenuje prdel, no. No. Dobře, ale to mě teď nezajímá, to bych jako taky, ale ta druhá, a tam je takový, co si já pamatuju, dej mi ruku níž, ještě níž. To bude... No ne, tak se přestaňte smát a odpovídejte. Dobře, ten song se jmenuje Tělo. No to chápu. A ano, je tam... Jak je ten text, já mě to vypadlo? Zrovna ta vaše část, to jste teďka řekl, nebo? No můžete to prolítnout k téhle části, předtím je takový rozjezd jenom, ne? Je příjemný, že se mě dotýkáš, nebo co to tam je? Je tam, řekni mi, jak by ti bylo, kdybych byl o něco blíž.
a svoji ruku na tvým těle posunul o trochu níž. No, už to začíná, dál. To začíná. Byla by si proti, zeptala se, co děláš, nebo by si na chvíli odložila svatozář a vzala by si svoji ruku a popojila výš. Ano, to je komplikované. No teď to byl nervák, pokračujte. Čo? Ne, ale já takhle bez... Ne, to je... Odložila svatozář a... No, co je tam potom? Tam nějaká nabídka nebo něco? Je to vlastně ve finále... Ne, je to, co já vím, co to je, ale ten text je... Tohle dala svatozář. By si odložila svatozář, popojela trochu víš, svůj ruk na to se... Je mi jedno, jak to dneska uděláš. Těším se na cokoliv mi dáš, je tam potom. Jo, tak to je jízda. Znovu musím říct, že to je vytržený z kontextu té melodie, to znamená, že kdyby se si ten song jo, pustili... Jo, jasně, ta melodie, tak... ta to úplně jako vykládá jinak celý. Ano, udělá to z toho trošku, jakoby teďka to zní skoro perverzně, bych řekl. Tak jak kdo to posoudí, jak, no. A přitom to působí tak hladově, jakoby. Ono to bylo trochu jako hladový, když jsem to psal. Jako já jsem psal v době... No. Ne, co děláte 20. prosince? Jo. Samozřejmě vystupuju v Lucerně ve velkém sále. No, předtím. Ne, ale že jsem to psal v období, kdy jsem se jakoby už nějakou dobu vlastně rozešel předtím. A vyloženě, jako musím říct, že mým těle v mý hlavě bylo... No to nemusíte popisovat, to známe. Vyloženě chuť jako napsat ne, takový... Ne, to známe. No ne chuť napsat, ale vůbec, že jo? Vůbec, no jasně. A to známe, to je jaksi trapírna taková, kterou všichni někdy procházíme. Tak to jsem rád, že jsme na stejné vlně. Tak vy jste na velmi krátkých, já spíš na střední, no. Dobře, pak je, co mě taky zaujalo, že vy cvičíte hodně, že jo? Cvičím, ale je to v rámci jednoho projektu zase. Není já vím, ale není to vytržený z kontextu, prostě cvičíte. Je to vytržený, je to samozřejmě to zase vytržený z kontextu. Cvičím, zase jo? Ano, protože necvičím jen tak, nepotřebuji jako nutně prostě vypadat jako obrovsky a tak, ale... No to taky dobrý, no, tak co? No. Tak proč? Jsme... Koho to zajímá? No. Takže s kontextem. Řekli, s kontextem. Máme prostě projekt jeden song na příští rok. Není to žádný song o sexu, je to song takový jako silnější, takový jako... No, potom jde. Prostě, na to nechci nějak konkretizovat, ale ve finále... Dobře, co to je, když to není o sexu, ale je to... Je to jako o vzpírání, taky, taky nebo motiva, co? Taky motivačně, jako prostě se jako naštvu a tady to a prostě jinak dělám věci. Ale potom jde o to, že k tomu songu jsme si vlastně s režisérem Tomášem Kaselem vymysleli, že tam budu vlastně jako gladiátor. A takhle. A takže, abych vypadal jako gladiátor, tak nemůžu prostě mít, že 50 kilo a... Pozor, a kdy to máte točit? V únoru. No to máte co dělat. To mám co dělat. Ale vydržíte nějakou dietu, jsem čet, jo? Tak... To zase nějaký projekt? Nebo je to z kontextu je to, vydržený? Ne, je to vlastně to pokračování na to, co jsme se teďka bavili, že vlastně, když chcete nějak vypadat nebo něco přibrat, zhubnout, tak je to ze 70% vždycky o tom, co jíte. Je no to je jasný. Maximálně 30% o tom, co děláte, ale 70% je o tom, jestli si prostě řeknete, že nebudu jíst bílý pečivo, nebudu solit tolik, nebudu, já nevím, a tady. No a co teda vy neděláte? No. Teda zaprvé, jaký je ten kontext té výživy, abyste teda vypadal jako gladiátor? Ano, přesně tak. No a teď teda tu stravu, abych si to mohl hodit na měsíc taky? Že tu stravu, tak potřebuju proteiny. Proteiny, to je jasný. Potřebuju sacharidy, aby... Sacharidy, jo. Jsem měl energie na to. Jo, říkejte mi to ale na produktech spíš, já se v tom tak nevyznám. Já nevím, co má sacharidy, jasně, co má proteiny. Takže potřebuji kuřecí, hovězí, klidně telecí, jehněčí. Maso. Jakože maso. Je nějaký maso, který nemůžete? Nejím vepřový. No to je váš problém, ale jako z hlediska proteinů, myslím. Ne, tak ale to je taky... Proteinově je v pořádku vepřový, ne? Není pro tady ten konkrétní druh. A jako proč? Má málo proteinů? Má moc tuku. Má moc tuku. A není dobrý. Když budu mít vepřovou panenku a hovězí krkovici, tak vepřový má moc tuku?
tak si dejte tatarák a bude to nejlepší, že? Ten prostě hovězí tatarák, no. A to je vyloženě, to je prostě protein. To je protein. To je protein. No, to si, dobře, tak já si dám proteiny a to vidíte každý den takhle, jo? No, tak samozřejmě pátky, soboty jsou takový, že pořád jsem sociálně aktivní. Sociálně aktivní, to říkáte pařbám takhle, nebo co? Tak já jsem nechtěl takhle, že dobře vím, že kouká už babička. Ale říkáte ne? Sociálně aktivní, to zní, jak kdybyste byl někde na záchodě, nebo co? Právě, že co? Pařba, ne? Pařba, no, tak pařba. No, protože ano, tak je mi prostě, že jo, není mi ještě jakoby třeba, nevím, 50, 60, abych to je jedno, hele, koho to zajímá tyhle ty zkazky? Prostě pařba, žádný sociálně aktivní. Jako teď jsem byl sociálně pasivní dva dny. No ne, tak buď se člověk soustředí na ten svůj projekt třeba, to znamená, že živím se tak, jak mám... Nechápu. Až do pátku a v pátek začne pařba do soboty. Pátek, sobota, v neděle pařba. Probíračka, v pondělí už zase jedu proteiny, ne? Úplně přesně, stejně teďka. Takhle. Ano, přesně. Podíval jsem se na film Gladiátor. Jo, tam to začalo. Tam vidím Russella Crowe a koukali jsme na to, říkáme, hele, to ty ramena, ty prsa, ty... Tohle chci za rok. Tohle chci za rok a šli jsme za tím. Čili, dá se říct, ne, že si to doma pustíte, postavíte se vedle a bude srovnávačka. Tak vlastně jo, trochu, no. Asi jako, že si, ale ne jako, že v rámci toho Gladiátora, ale tak jako celkově si řekneme, hele, jo, takhle to jde, je to dobrý, jdem to točit. Jak dlouhej bude ten klip? My jsme, právě protože už jakoby, je nad tím vynaloženo tolik úsilí, tak jsme si řekli, že to nebude jenom... Úplně krátký, jenom třeba 6-minutový. Ale no, víc, že jsme si, že to uděláme takový jako krátký film. Myslím jako krátký film, jakože třeba 15 minut, 10-15 minut. A co tam budete dělat tak dlouho jako Gladiátor? No tak uděláme prostě příběh, jako, přece jenom je to Gladiátor, to znamená, že chceme ho zasadit do moderního prostředí, že ano, bude tam amfiteátr, ale bude to všechno jakože v té nový postapokalyptické době, aby to bylo jako opravdu třeba trošku jiný. V jaký době? Postapokalyptický, jakože stalo něco strašného. Jakože se, jako... jo takhle, já myslím. A potom, no a bude se mám město, se bude jmenovat ten klip. Město? Aha. Město Gladiátor, ne? Ne, město. Nebo Gladiátor ve městě by to mohlo být. Ne, my právě chceme, aby ten Gladiátor byl z toho patrný, už když se člověk podívá na toho Benáku, už to vál. Název město, ale. No ale právě proto. Samozřejmě na své pracu tak, aby jsem nemusel vysvětlovat, že jsem Gladiátor. Aby se řekl, hej, ty, tak to když je Gladiátor. Když to wow, tak jasný, že to je... Jasný, že to je Gladiátor. Tak. Když to je město, to znamená Gladiátor ve městě? To tak. To mně přijde divný. No ne, tak to rozumíte, na Gladiátor, abyste musel vypadat tak, že by si lidi říkali, to je hotový Gladiátor. No ale to plánuju přesně. No ale tak tady je takových svaloušů dneska. Ale viděl jste to? Na YouTube a všude. Viděl jsem, ale máte jsou pravdu. Samý takový, jsou strašně samý. Malé takových typů, jako jsem já. Ty už začíná být vzácný. Vy byste byl ideální do takový tý role toho, jakože... No. Toho, co rozhodoval. No, rozhoduje. Tam nemáte takovou roli? No, máme tam takovou roli. Kdo ji bude dělat? Nějaký blbec, no to je. Bezvýznamnej. No a teďko teda... Můžu se napít, prosím? Mě trošku vyschlo. No to víte, že jo, ale... Já klidně tady... Já ne, to jsem tady nalil, ani ona to nepila, ale třeba si potom dáš, si budeme dělat vztah. Byl jste někdy v jejím bazaru? A mám nalejou za to, když přinesete dárek a pak si budete budovat vztah. Už jsem slyšel, ještě ne, ještě ne, ale lákalo mě to podle toho, co to říkala, chápu, tak to znělo. Na tom to stojí ten bazar, že on hodně tom, láká. Na tom to stojí. Nemáte bezbublinkovou, prosím? Nemám. Ale ta vám z ní vznikne asi po 4 hodině. Okay. To je ta výhoda. Možná ta Anina už bude bezbublinková. Takže kdybyste tam tu vrátili, já vám tuhle dám. Vedejte si tady. Musím dopít, prosím, počkejte. A proč nemůžete bublinky? To je nějaký problém s hmotou? No ne, tak jsem že u vás tady v pořadu. Máte bez bublinky. No to jste, to máte pravdu. Jak už jsem říkal, kouká babička, takže nechci u toho dělat jakože... A tak, jakože... To vy děláte? No tak když piju bublinky, tak logicky samozřejmě... Já piju bublinky ani? No, tak to jde tím pádem druhým směrem, že jo, ale prostě... To nejde.
To se pletete, to je váš zdravotní problém, běžte na vyšetření. Žádným svědem nic nejde, půl bublinky a nic. Tělo pramení, bublá, nic. Tak to máte jinak udělané to tělo. Já tam většinou tak jako, že když spolknu vzduch, tak ten jde zase ven. Tak prostě... Tak to máte dobrý. To má dobrý. Protože si se na pupičkách můžete lítat možná. Tak zajímavé, zaobíral jste se tím už? Čím konkrétně? No tímhle zvláštním jevem, který trpíte. Když přijmete vzduch, že ho zase pouštíte. A to i při nádechu každým. Tak to při každém nádechu si taky ulevíte. No já tady mám větrák, tak je to dobrý, jo. Většinou, já nemám slov, ne. Shit. Co myslíte tak, když tu ženu zaujmete, čím myslíte, že ji nejvíc zaujmete? Dobrá otázka. Díky. čím si myslím, že já... Já třeba tutově vím, že tělem ne. Jako, myslíte jako... Sebe. Jasně. No, jasně. Já to mám třeba tak, já si myslím... Já si myslím, že jsem hodně takový jako komunikativní, hodně se snažím jako... Já taky, no. No. Tak to jsme zase... Já jsem až tak komunikativní, až mi řekne, až zavřu hubu už. Já... Na čem myslíte, že tak nejvíc zanumete? Tak říká se mně, že jsem exotický typ. Nevím, jestli je pravda, ale tak posuďte fakt, sami. Jo. A kdo to říká? To jsou blázni. Ben Kristoval!